Mládí jsem se učil hasičem, jezdit s saskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. Pět let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do Moric jde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Pušící záblesk světel, prudce svítících nebezpečí, číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si. Dámy a pánové, no, už to snad bude, já vás vítám na letošním osmém ročníku hasičských závodů požární sportu zde ve Zdešově po tříleté přestávce. A doufám, že už žádná přestávka nebude, že příští rok se tady znova zase sejdeme a budeme pokračovat. Tak omlouvám našeho velitele nebo ředitele hasičského záchranného sboru, pana inženýra Lukáše Janka, který opravdu nemohl přijet. Dále omlouvám starostu obce pana Bohumila Roda, ale o to raději zde vítám hezčí polovičku obecního úřadu, a to je paní zastupitelka a místostarostka Helena Vaničková. Vítám samozřejmě všechny vás, jsem rád, že jste se dostavili v hojném počtu, i když teda počet trošičku menší než minulé roky. A chtěl bych představit další. Takže naši časomíru bude mít zase jako každý rok SDH Strmilov. Je to pod vedením Jaroslava Pauluse, který letos se taky omlouvá, protože je v nemocnici, přejeme mu brzké uzdravení a bude ho zastupovat syn Luboš Paulus. Takže SDH Strmilov Časomíra. Startéra všichni znáte, což je Franta Doležal. Na čáře budou taky známí, což je Dan Slipka a Pepa Lukačovič. U kádě Jan Kučera a Tomáš Kučera. A to by asi z toho, jo, ještě tady máme. Doufám, že nebudeme potřebovat zdravotnici, ale zdravotní služba je záchranářka Petra Betýšková. Moderátor je Jimmy Kubeš a Tomáš Peltán. A přenos přenáší, to taky všichni znáte, Dorek Fire TV. A to by asi z toho, jo, ještě tady máme. Doufám, že nebudeme potřebovat zdravotnici, ale zdravotní služba je záchranářka Petra Tatíšková. Moderátor, které TV. Tak, to by asi bylo z těch představování a já bych poprosil paní místostarostku o pár slov. Chtěla bych vám poděkovat za účast po dlouhé pomoci vám.
hodně sportovních úspěchů, abyste si prožili krásný den a využili všechna zákoutí a všechny služby, které pro vás pořadatelé připravili. Děkujeme. Děkuji paní místostarostce a já bych se věnoval asi průběhu závodu. Takže závod, jak všichni víte, bude podle pravidel požárního sportu. Ovšem je to pohárovka, takže tady nějaké výjimky jsou. Pár drobností vám řeknu, nemáme náběh 10-metrový, ale 8,5, protože se sem 10 metrů nevejde. Náběh plato je vyrovnaný, ale spodní hrana plata není 10 cm, ale 12. Abyste o tom věděli, 12 cm, jo, není 10-centimetrová. Terče na konci nemají 5 metrů od sebe, ale 4,5. To jsou jenom tyhle ty drobnosti, protože je to pohárovka skutečně, takže si to můžeme dovolit tady. Na platě dáme 4 minuty, mývali jsme 3, je míň družstev, takže budou 4 minuty, s tím, že se může po signálu nadávat hned mašina a nářadí. Další věci, nevím, jestli tady ještě máme nějaký... nejde to na spojky, ale na papír samozřejmě, jo. Máme možnost jedno ulití startu, není to jako v atletice, že jedno ulití a je konec, ale může se jedno ulit, takže opakování startu. Pokud by se to náhodou někomu ještě povedlo jednou, tak má možnost si přikoupit třetí start, aby nemusel jet přes půl republiky domů. Čára nástřiku je nedotknutelná a zase s tou výjimkou, že pokud překročíte bez výstřiku vody, vrátíte se nazpátek, zakleknete a pak bude výstřik vody, tak nebude červený. Pokud vystříkne voda za čárou, je to Dčko. Proudnici se může samozřejmě. Jo? Takže jestli ještě nějaký dotaz k tomuhle tomu, k pravidlům, a hlavně, ať se nikdo nezraní. A za 10 minut si myslím, že by mohl být první zkušební a pak první start. Děkuji vám, rozchod. Včera na stroji, Honza Štángl na Bčkách, Luboš Paulus na rozdělovači, Lukáš Semotár na pravém proudu a Honza Kučera za půjčení se zde až dár na proudu levém. Míra Kučera je teďko vedoucí týmu. Šok nám utočí, přejeme hodně štěstí, košíček nechádi, dopředu proudila vstupky. A na základu se potresí České Budějovice, je zde nás Trubec. Už jsme tady zažili. Start se bude opakovat. A na podruhé už je vše v pořádku a Slůvec, co to je z České Budějovice. Košiček máme v kádi, malinké zdržení na rozdělovači a snad podružené. Na podruhé je vše v pořádku, SDA přísečná nám útočí.
Už máme stále dobře, to má všechno v pořádku. A start na poprvé. Nová Vesutínová. Počíček s malým tím zaváháním, ale už je všechno v pořádku. Kterou bych se zdál, že stěhodnice nám málem zapomněla nastartovat mašinu, ale už to všechno sype. Cože? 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 Krásný start NTA, Zdešov nám utočí. Tady problémy na košíku, na podruhé, na potřetí, už to všechno v pořádku, už máme sraženo. Ale jedno je pro tu chvíli jisté, že první místo v kategorii mužů i první místo v kategorii žen zatím patří domácím. Já myslím, že to stihnu. A máme odstartováno poprvé. Český dorad jede. Krásný košík. Pod stěma Bčkama, pojď, pojď. Vypadá to, že to možná se to bude zranění, vypadá to, že ano. A máme odstartováno SD a Markvarec, okres Jindřich Horec, krásný košík. Dobře, to vypadá vůbec ne. Voda pro odstartování. A odstartováno na poprvé. SDA Telč. Krásný košíček. S lehkostí dopředu. Voda do větů. A na podruhé je vše v pořádku a Slavoj Žlovice nám utočí. Košíček na podruhé, pozor tady na pravém proudu také mírné zaváhání, ale... Ale pozor, pozor, tady mám zase. Nedrží Bčko, rozděl oči. Krásný košík. A to, že nám to nějak špatně pálí. To su nám pokračuje. To je nám bohužel. Nová Včelnice, okres Jindřichův Hradec. Snad se nám podaří srazit savičku.
ukončeno. Pojďme Barce roztleskat. A start na poprvé SDA Strmilo. Krásnej koší. Pojď Lubo, pojď si rozdělavače. Malinko to povedl tam se vysále, už je všechno v pohádku a pohodl na oplosu a půl dopůlu. A byly malinké problémy na košíku, ale už je všechno v pořádku. Máme sraženo. Voda okolo 11.17.19. Košík máme v chráni. Bylo mírné zaváhání na koši. Máme sražíno. Hleda, pojďte se zkazit mašiny. Hleda, mírnáce. 16.76. Držíme palce do Jaronic. A máme odstartováno. Jaronice jedou. Krásný košík. Máme Sražíno. A máme odstartováno a SDH Jindřich Kůvradec nám útočí. Tam je košíček na jistotu, ale bohužel. České Budějovice. Krásný košík. Dopředu to také nevypadá zle.
máme sázeno. Ale my tam máme na srozumě. A chodě mi se jenom. Velmi rychlá základna pozbíráno, krásně sražíno. Asi jsem se o tom otočil moc brzo, ale bohužel. Savičky se nám tam malinko rozjeli. Ta žirovnice, jejich první útok. A máme odstartováno na poprvé z ta žirovnice. Kouračky nám vystřelili do základny. Voda okolo 12.13 vteřiny. Snad tam nebude ta pravá kouračka na základku. Máme dokončeno 22.76. 22.76 pro Izraži Rovnice. Krásný košík, základna pozbíraná. Máme sražíno. Voda v naši 9 metrů. 16. A je odstartováno, Budeč nám útočí. Krásný košík, proudaři jak šipky. Tam nám vypadlo vpravo klubičko, tak snad na to prouda stihne vpravo. A nestih, bohužel. Bohužel, nevím, jestli mu tady někdo šláp na klubičko, nebo jestli mu vypadl jenom střed, ale... Zamrzl. Ne, pojďme je rozteskat. A je odstartováno, z Dislavy se nám utočí. Košík máme v kádi. Máme sražíno. Hleda okolo 9,5 mašiny. Proudaři budou na místě. 15,34. Krásný pokřik. Česká rezerva jede. Tady je u prouda, že nám tam zase vypadlo klubičko, tak snad to s tím nemáme zraženo. Voda nám letí do středu. A tam bohužel se nám zase neudrželo Cčko. Mírné zaváhání na pravém proudu, máme sraženo. Voda už se nám jde dopředu, nějakých 11,5 vteřina. Strojník s rozvahou, ale ani tak na pravém proudu se nepodařil dotáhnout. A máme odstartováno, Mark Martice nám utočí, krásný košík, základna také pozbíraná, máme sraženo, voda 10,5 z mašiny, a rozdělovač na svém místě, vidíme, proudasky dotáhli, tak to vypadá to velmi pěkně.
18-19. A máme odstartováno Zdislavy Cérou. Tam máme problémy na košele, už je všechno v pořádku. Kalažního taky nebylo králeně. Bohužel nebylo nabráno, velmi málo vody bylo v Savici. Platný pokus. Mohl to být další adept na vedoucí pozici. A Skrýchov u Malšic nám útočí. Krásný košík, základna pozbíraná. Vzadu to vypadá všechno v pořádku. Pojďte se vzpořit. Proudaři jsou na svůj příště. 15.56. A máme odstartováno. Možná útočí. Základna pozbíraná. Myslím, že se nám to povedlo nabrat. Ta Savička tam byla hozená velice lekle. Neboj se do té vody šáhnout, nezmrzneš, ale už bude nabráno. Už se nám to chytlo. Pojďme asi 6 dobrodíc Rosneska. A máme odstartováno. Dobrodice Uchýnova nám utočí. Krásný košík. Rozhod nemáme zapojené srdčko, hej, hej, hej. Takže další neplatný pokus, bohužel. Naštěstí strojník nám koukal dopředu. A Urbanov jede krásně odstartováno. Základna je pozbíraná. Košíček na jistotu. Máme Stražíno. Všechno v pořádku a Strachovice jedou, krásný košík, základna pozbíraná na jedničku. Pro lidi se nebylo srdně, to tam poslala 9,5. Pravné čáře, pojďme hasiče z Batelova roztleskat. A odstartováno na poprvé. Tam bylo zdržení pravého proudaře. Rozdělovač se snad to stihnou kusí. Rozdělovač jak snad to pravý proudař. A to koště, to nevypadá dobře, že to vypadá na další neplatný pokus. Start se nám bude opakovat. A
na podruhé už je vše v pořádku a zdá, ty nám utočí. A na podíraná koš také, tam bylo malinko zdržení na péčku, ale to se dožene. A 16 už popere do vzdyru, netlačí vůbec špatně. A pozor, tam je zase, asi nám vylítla gumička v rozdělovači, nebo to máme přes zoubek. Už jsme se dlouho nesprchovali. A start na poprvé a Malšice nám útočí. Tam jsou problémy na koši, ale už se to povedlo. Máme Stražino. Okolo 16. vteřiny. A máme odstartováno Strachonivice jedou. Košiček na podruhé. Nabíračka taky s problémy, ale už nám že ona není dopředu. Musí to a 20.37. A máme odstartováno. Olty nám útočí. Levý proudař to zvládl. Bravurně tu situaci. Horší je to s nabíračem. Tomu tam tak kobra malinko pozlomila. Podařilo se to. Rekordu této dráhy je na trati, krásný koš, základna perfektně pozbírána, máme Stražino. Ještě kluci, projekt jeho Jaronice, nejlepší košař, tam je svoj.